Nazdar stavitelé, máme tady další díl zde jedničky, dneska jsou do stálů, tak pojďme na to. Dneska jsem se pro změnu dostal na úsek, kde dělá firma Dostál. Je tu bagr 330 F-ko, jezdí a tu jdem prý 730 katry, velikostně stejně jak ty, které jsem točil u kominíků. Bagrista zkušený, Dempry nakládá doplná a vozí a to tam úplně dozadu na násyp. Vzadu ještě stojí cisterna, ten je pokropí, aby to neprášilo. Je to místo, kde byla bývalá skládka popílku. Takže je to takové hodně jemné. Na bagrování úplně v pohodě, takže stačí aj nožice bez zubů, aspoň je to rovnější. A jde to celkem rychlo. Už přijíždá další damper, starší 730. Bagr si popojede a pokračuje v rabání. Musím poděkovat Danimu, který mi to tady domluvil. Na YouTube taky najdete nějaké jeho videa. Myslím Dani K.O. nebo jak je tam psaný. Takže to tam určitě prohledajte. Ten u firmy Dostál dělá na bagru. Takže videa přímo z dění. Bagr to znova zrovna a i tak nahrubo svahuje. Pak tu přijede dozer, který ty svahy upraví na hotovo. Třicítka taky, 30-tunový bagr, to už je jeden z té vyšší řady. Hmotnostní, taky pěkně valí. Demper naložený úplně úžasně. Další lžice nabraná. Kropička to tam zastříká, ať to nepráší. Další damper jede. Fouká zase větr jak svině, tak doufám, že to moc nechrčí. Vrstvu popílku je potřeba zavést, tak
Takže jdem prý začali vozit linu z druhé strany zářezu a vozí je to tady k dozéru. Mece už je navožené, takže dozér se půjšťá do práce. Je to katr D7E. Taky má kombinovaný pohon i na elektriku. V té době, kdy to tady přišlo, to byl jeden z prvních těchto dozerů v Česku. Vlastně úplně první. Má osazenou 3D nivelací, takže si tam akorát nalupká čísla. Teďka už dělá pěknou rovinu na pláni. Máme tady další demper. Výjezd na násyp. Doufám, nezajede. Kurňa, to je mašina. Stočí se hromadě. Dozer mu dá znamení. A sype. Korba je prázdná a jede znova naložit. Strojník Ivan si nechal na vozi nějaký materiál a už se pustil znova do práce. Harneo 106. Výfuk, osvětlení, písnice, radlice, jsou všechny v jedné lajně, takže ho to nijak neomezuje ve výhledu aspoň. A je tady další demper, dozer čeká připravený. Šikovně nacoufal přímo před něho a sype. Teďka jde pěkně vidět, a je ta namontovaná nivelace na radlici. Značka Trimble, v Česku asi nejrozšířenější. A už se půjšťá do práce, to je rachot. Na zadu třízubový ripr. Hodně rychlá mašinka. Dozer už to stahuje na finální vrstvu, na finální výšku. Přijel tady další demper, sledujte tu nálož. Bagrista mu hodně dává.
teď jde pěkně vidět, jak to má všechno v jedné lajně. Takže pěkně vidí na kraj radlice. Naštěstí i na mě. Takže jsem přežil. Vrstva už je celá zasypaná. Teďka ještě dorovná ty kraje. Takže to trošku pojezdí. Kurňa, to je triál. Upraví ten sjezd. Jdem prčepit co jak svině. No, myslím, že asi budeme pomalu končit. Pláň už je skoro hotová. Já už mám hlad. Nádherný stroj, fakt pecka. Na mojem kanále už samozřejmě můžete vidět jedno video z minulého roku, když jsem otočil, když byl úplně nový. Ale samozřejmě to bylo z dálky, teďka je to přímo v centru dění. Člověk z toho má hned jiný zážitek. Další stavbu mám na Vysočině. Probíhá tady zakládání opěrné stěny. Bagr Volvo 180 tady zrovna přivážá. Co to je, nějaká 816? Asi na nějakou drenážní vrstvu. Je tu tak 8-metrový výkop. Celkem pořádná díra. Klápicí svahovka. Pěkně jim to nasype tam, kde je potřeba. Má nějaké širší pásy, je to asi úprava na rybníky a podobně, protože jako asi zdělá hodně vodní stavby. No a valí. Počítám pro další lžicu té drtě. Další materiál na pracovní plochu. Přivezl to Mercedes. Pak to tady bude rozsypávat. Meď už jde pryč. Bagr to háže dolů do výkopu.
celkem pěkný stroj, ty nové Volvo vypadají všechny pěkně. Škoda, že je takový malý prděla. Stojím dole, vypadá to tady taky celkem dramaticky. Bagr stojí na hraně. Aha, že to tady na hromadu. No a výkup je kráva. Bagr už je zrovna dole. A rozprostírá tam ten naházený materiál. Který se pak zarovná a bude se to postupně po vrstvách hutnit. Tak když jste šikovný, toto je všecko. To je taková jemná práce. A jde mu to pěkně. D7 pořádá mašina, co říkáte? Samozřejmě jsem na dálnici nebyl naposled, příště si dáme něco z jiného úseku. Zatím se mějte a ať to fičí z pohraničí.